pozdraví tady, jo. Tady poličního parku, to bych Taková byla atmosféra před pátečním vyjednáváním o nové pražské koalici. Sešli se na něm lídři Pirátů, Prahy sobě a Spojených sil pro Prahu. Myslím, že obsahově jsou víceméně všechny ty pracovní týmy hotové. Teď by mělo proběhnout ještě nějaké účesání, kontrola konzistence těch bodů vzájemná mezi sebou, odstranění duplicit a asi nějaké, řekněme, grafické formátování, aby jsme tomu dodali trochu fazonku. Nová koaliční smlouva by tak mohla definitivně spatřit světlo světa v následujícím týdnu. Já předpokládám, že příští týden by koalice mohla formálně vzniknout. My se snažíme, aby to bylo hotové co nejdřív, proto také jako netrváme na nějakých požadavcích a jsme ochotni se domluvit, protože lidé to od nás čekají. Zástupci Pirátů, Prahy sobě a Spojených sil pro Prahu se například shodují na digitalizaci města, investicích do infrastruktury nebo na vzniku nové pozice protikorupčního ombudsmana. Shoda naopak zatím nepanuje například v názorech v oblasti bydlení nebo také v tom, kde by mělo vzniknout muzeum totalitních režimů. Pokud se strany, které mají v 65 členem zastupitelstvu celkem 39 hlasů, nakonec domluví, skončí vítězná ODS v Praze v opozici. Nám se to samozřejmě nelíbí, ale bohužel je to politická realita. My víme, že se toto v politice děje. Nicméně my jsme v minulosti také udělali tu chybu, že jsme obešli vítěze voleb a velmi se nám to vymstilo. A to samé to bude i u těch, kteří obcházejí tentokrát vítěze voleb. Za mne platí, že ta nová politická kultura má být v tom, že domluvíme koalici, nebudeme si vyhrožovat navzájem jednáním s jinými stranami, ale budeme ten program velmi dobře předjednávat s opozicí, budeme opozici respektovat. Kromě vzniku programového prohlášení nové koalice bude příští týden klíčový také proto, že se začnou projednávat personálie. Mohlo by tak být definitivně jasno v tom, kdo bude pražským primátorem. Natálie Forsterová, Televize Praha.